tohle je můj poslední experiment, můj největší experiment, na který jsem čekal celý život. Aha, tak to je model DeLorean. Trpělivost má tyhle všechny odpovědi. Stroj času. Počkejte, doktore. To znamená, že jste do toho auta vestavil stroj času? To je fantastický objev. Vrátil do minulosti. Bylo to hrozné. Nic. Jsi zachráněný. Jsi zpátky v dobrých starých časech 1955. 1955? Bye.
Slečnu Martu Pechovou. Ještě jednou speciální potlesk pro slečnu Martu, ale taky pro maturanty BLD4. Ještě rychle poslední. Děkujeme maturantům, samozřejmě také slečně Martě Pechové. Zápětí máme zpátky.